Sulmany a tohle je den v mém životě. Jenom takové rychlé upozornění před začátkem tohohle videa. Několikrát tady uvádím svůj Instagram, ale z osobních důvodů ho teď nepoužívám, proto neodpovídám na žádné zprávy. Je to na dobu neurčitou, ale brzo se vrátím. Budu zase stejně aktivní a odpovídat na všechny zprávy. Není to nic vážného, je to spíš preventivní. Pokud mě budete chtít kontaktovat, nemám vůbec žádný sociální média. Každopádně moc děkuji za pochopení, přeju vám hodně vesmíru, lásky, klidu a hlavně zdraví. Druhá věc taky je, že děkuji moc za 499 subs. Jste všichni strašně hodní, milí a supportiv. Tohle je vlog mýho běžného školního dne. Snažím se nějak udržovat režimy, který bych měla, kdyby se do školy normálně chodilo. Doufám, že se vám bude líbit a teď už nebudu povídat. Děkuji moc, peace. Dobré ráno. To mám 5:30 a já si půjdu dolů udělat snídaní. Tímto vás oficiálně vítám u dnešního videa. Dneska to bude vlog. Je to můj školní vlog. Je to vlastně to, co normálně dělám před školou. Byly nějaký requests na Instagramu o vlog, takže tady ho máte. Protáhla jsem se, stala jsem a teď si jdu dělat snídaní. Já jsem si v neděli upekla banánový chleba, tohle je mojí mami. Takže si dneska budu brát ten. Co bych to byla za člověka, kdybych vám sem nehodila recept? Budete potřebovat banán, kypřící prášek, mouku, javorový sirup, špetku soli, vajíčko, lžičku kaká, oříšky a mléko. Nejdřív dáte banán do mixéru, pak to všechno dobře promícháte. Pokud ráno nestíháte do školy si dělat snídaně, je super si tohle upíct o víkendu a pak jíst celý týden. O, to je krásný. Nebudu mít pořád čas si dělat a wafle, takže to bude vypadat tak, že si prostě něco v neděli upeču, což mi jde třeba do středy a ve středu večer si něco dalšího upeču. Tomu se říká kvalita. Bitch, is you blind? Dám si k tomu veganský jogurt, nějaký sirup, ovoce a moji oblíbenou mangovou marmeládu. Ještě samozřejmě kaštany, miluju kaštany. Tohle je moje snídaní, borůvky, banán, jablko. Jakožto studenti pracujeme hlavně ráno. Je těžký se doma soustředit a prostě se dopoledne potřebujeme soustředit. Distraktuje vás váš mobil, který je vedle vás, špinavý prádlo na zemi, nebo taky čokoládový tyčinky, který se vám válí po pokoji. Ale když se ráno pořádně najíte, nabijete potřebnou energii. Není ráno, kdybych si nedala borůvky. Borůvky jsou skvělý ovoce na myšlení. Skvělý boost energie jsou taky třeba oříšky, který vám doplní i zinek. To je třeba na růst vlasů, nechtů. Když si ještě snídaní hezky upravíte, dá vám to lepší pocit o tom, že už jste byli dneska produktivní, máte určitě víc motivace. Cítíte se líp a jste svěží a připravený na celý den. Venka dokonala, jo. Teď ráno půjdu ven běhat, pak si to chvíličku zacvičím a jelikož dneska začínáme pozdějiš od 10, upečím si ještě další chleba a bude to mrkový chleba. Předehřejte si troubu na 180 stupňů. Já ještě budu dělat polevu a tu dělám vždycky z krémového síra, cukru a mléka. Mám mrkové oříšky, samozřejmě mouku. Rozmixujte mrkev a kokos v mixéru, všechno to pořádně promíchejte a můžete hodit do trouby, kde chleba pečete kolem půl hodinky. Teď vypadá mrkváč takhle, dám ho péct do trouby, s tím, že půjdu ven a až se vrátím, bude hotovej. Pohlídá mi ho tady máma, takže ne, nepečte a nechoďte pryč, jinak je možný, že začne požár. Zas napadnul sníh. Já úplně totálně miluju tyhle rána, kdy je strašně hezky. Ten den je prostě pro mě potom mnohem lepší. Jako jo, zima je fajn, když je zataženo a je sníh, ale miluju jaro. A ještě když do toho takhle slyším táčky, vím automaticky, že to bude skvělý den. Dneska jsem se nalíčila víc, vezmu si něco jiného na sebe, protože teď půjdu natáčet video. Bylo to na video, které jste pravděpodobně viděli minulý týden, a to byl můj bullet journal, takže na to se potom taky jděte podívat. Pokud mi ještě bude zbývat nějaká chvíle před hodinou, zapíšu si něco do deníku, projedu si nějakou starší látku. Yes, ještě trošičku horký, ale v pohodě. Dneska se povedl, nakroutím si vlasy. Potom mě čeká angličtina a biologie. Chci členku nebo nechci členku? O, ještě jsem se běhla dolů a mama mi nakrojila mrkváč. Thank you.
I just had this idea that I kind of still get lost in these kind of things. At the next sentences, it's more like they already know that they will be seeing a movie. Dneska jsme moc úkolů nedostali, takže si budu dodělávat úkoly, co mám z minula. Mám je všechny odevzdaný, takže mi zbývá jenom jeden úkol, který je do konce školního roku, takže se asi jdu číst. Mezitím, než začne další hodina. Oh yes, fazole. Když teda máme ráno nějakou tu energii, je těžký ji využít právě na to učení, protože většinou se nám do toho nechce a radši budeme scrollovat na Instagramu. 14 dní trvá, než si na něco zvyknete a za 50 dní je to pravidlo. Každý den jsem se snažila intenzivně dopoledne učit. Můj mozek potom už měl signály, že si teď v tuhle chvíli má učit a nedělat nic jiného a podvědomě mu to strašně chybělo. Jak strávíme čas je na nás, ale když už teda máme nějakou tu energii, tak je dobrý ji využít a být produktivní ráno. Večer jsme víc vyčerpaný a do ničeho se nám nechce. Ty nejdůležitější věci a úkoly se snažím dělat ráno a méně podstatné věci spíš dělám večer. Nejsem potom ani tolik ve stresu a naštvaná na sebe, když tuhle věc nedodělám, protože není akutní a pak můžu v klidu spát. Je asi o hodinu později, já vždycky řeknu, že vůbec nic nemám, ale pak toho mám mraky. Ale mám tady dodělanou svalovou soustavu, teď půjdu odevzdat svoje výpisky. Je o hodně později a my jsme si s mamou postavili sněholáka a bude se jmenovat Béda. Fakt mega se povedl. Dopsala jsem si další část úkolu, tady můžete vidět svou část natáčení videa Bullet Journal. Teď půjdu ven běhat, už je trošičku tma. Peace out. Je pro mě extra ideální chodit ven. Ne kvůli cvičení. Cvičení, běhání nebo jiná fyzická aktivita by nikdy neměla být poháněna myšlenkou chci zhubnout. Já osobně chodím ven, protože mě to za prvý baví, prospívá to mému tělu, protáhnu se po náročném dni u počítače. Chození ven a čerstvý vzduch hlavně pomáhá mozku. Uvolní se totiž do něj endorfin. Endorfin se taky jinak označuje jako hormon štěstí. Uvolňuje se při fyzické aktivitě, když máte kolem sebe čerstvý vzduch. Vždycky, když potom přijdu domů, mám mnohem víc motivace dodělávat ještě úkoly, které třeba hold dodělávat musím. Hlavně je to pro mě nějaká změna děje. Kdybyste momentálně nemohli jít ven, je super si aspoň otevřít okno a dát si čokoládu. Čokoláda je výborný zdroj energie a když jíte čokoládu, uvolňuje se strašně moc endorfinu. Máme tu večer, co bych teď normálně šla dělat, půjdu se vykoupat. Obyčejně se potom ještě chvíli učím, dopíšu si úkoly, zapíšu si něco do deníku nebo plánovače. Pokud se vyloženě potřebujete na něco večer učit, je to trochu problémovější. Jak už jsem řekla, večer vás strašně moc věcí distraktuje od práce. Všichni jsou online, všichni vám píšou, chodí vám zprávy, notifikace z Instagramu. Je to prostě všechno těžší a mozek už jede v podstatě z posledního a dělá radši manuální věci. Učit se nějakou novou látku je v téhle chvíli pro mozek strašně těžký, ale scrollování přes Instagram ne. Potom zjistíte, že jste vlastně vůbec scrollovat na Instagramu nechtěli. A místo toho jste mohli pracovat. Pak si to nakonec jenom vyčítáte, nebo jste ještě víc ve stresu. Průměrný člověk potřebuje naspat aspoň 9 hodin spánku. Když večer vím, že učení už nemá smysl, spíš jdu spát brzy a ráno si přivstanu. Brzo ráno vám žádný notifikace nechodí. Okolní svět ještě spí, po spaní jste svěží, tím pádem mozek je mnohem produktivnější. Dobře, já děkuji moc za zhlédnutí tohohle videa, doufám, že se vám líbilo video. Myslím si, že vlogy nejsou úplně moje parketa, ale jo, tohle je to, co normálně dělám. Snažím se najít na režim, který budeme mít po karanténě. Uvidíme, každopádně všem přeji hodně zdraví, hoďte like a odběr, napište nějaký komentář a uvidíme se u příštího videa. Ahoj! Thank you.